zmáčkneš, posadíš se do toho zemu taky do točice, jo. Jedeš hlavu na nás, je pěde hlavu, je na nás kouká. Dostaň nový zem do na závrky, do toho hlavu, pomalu, musíte. Bezpečně ukotvit lano, odborně a pomalu se spustit do hlubiny a bez komplikací slanit dvě patra. Strážníci městské policie v Mostě trénují slaňování. Podobný výcvik má za sebou 6 strážníků, kteří jsou schopni slanit po fasádě domu a například oknem pomoci nemohoucím lidem v tísni. Opakovaný trénink má na starosti instruktor Miroslav Pokorný. Aby jsme věděli, jak v baráku postupovat, jak uvázat důležité věci, jak zavázat lano a jakým způsobem se dostat do prostoru, kam potřebujeme. Při řadě zásahů v minulosti se taková nacvičená schopnost strážníků hodila, a to i při běžných životních situacích. Třeba si, já nevím, došlo k tomu, že třeba nějaký ranění lidi byli v bytě zamčený, nebylo možnost tam dostat jiným způsobem, tak naši kluci slanili. Nemohoucí paní doma v bytě upadla, neukázala se postavit. Takže naštěstí máme dřív okno, takže přes okno jsme do toho bytu slanili, paní jsme pomohli, zavolala se záchranka, paní byla v pořádku. Babička si zavřela dveře, zabouchla, měla na plotně postavené nějaké maso, odevídali jsme byt, když se zabouchlo malé dítě v bytě. Podobný výcvik mají i hasiči nebo záchranáři. Pokud ho mají i strážníci městské policie, vždy se to při koordinaci záchranných prací hodí. Takže je důležitý prostě, aby čím víc těch složek to mělo, tak aby prostě, jak se říká, byli na místě co nejdřív a poskytli to první pomoc a nějakou záchranu toho člověka. Prostě je to krásné, že jo, pomůžete člověku, zachráníte člověka třeba. Dobrý pocit. Pravidelný výcvik ve slaňování má i jeden velmi důležitý aspekt strážníka záchranáře. Vždy jde o jeho zdraví a život. Proto je před každou akcí i tréninkem důležitý respekt. To bez diskuze, to v každém případě, protože říkám to, bez respektu to nejde. To jsou všechno takové ty věci, které prostě se musí s respektem dělat. Respekt určitě, protože tady u toho lezení není to jako u čehokoliv jiného. Byť je to sport nebo práce, tady uděláte jednu chybu a zabijete se. Za pravidelným výcvikem strážníků ve slaňování je snaha zajistit, aby v každé směně byl k dispozici člověk, schopný bezpečně slanit k poskytnutí pomoci.